Nazdar bando, já jsem Steak a vítám vás u dalších hororových 20 faktů. Jsem teda pořád nemocnej, ale to mě nezastavilo od toho, abych si pro vás nepřipravil dneska zajímavosti na hororovou sérii The Nun, neboli Sestra. Tyhle ty dva filmy jsou vlastně z hororového univerza vzajetí démonů. Každopádně, pokud se vám líbí moje fakta, budu moc rád, když mi tady pod videem zaškrtnete zvoneček, aby vám chodili upozornění na nový videa. No a my se teďka jdeme podívat na zajímavosti o prvním filmu The Nun, neboli Sestra. Před úplně prvním trailerem k tomuhle tomu hororu, tak na YouTube vyšel takovej 7-vteřinový teaser. Tam byla vlastně celou dobu jenom černá obrazovka a na poslední 2 vteřiny tam zakřičela šíleně jeptiška. YouTube tenhle ten teaser na film zablokoval, protože byl podle nich příliš děsivý. Občas se přeruší natáčení z různých důvodů, ale přerušení natáčení The Nun bylo neobvyklý. Když měl totiž štáb točit nějaký scény, tak jim přes cestu najednou začalo pochodovat stádo ovcí a zastavilo natáčení na několik hodin. Když se pak to natáčení rozjelo, tak se ty ovce objevily znovu a zase ho museli filmaři přerušit. Démon Valak, který se v tomhle filmu objevuje, tak je podle bájí údajně okřídlený anděl, který jezdí na dvojhlavém drakovi. Herečka, která tady hraje hlavní postavu sestru Irene, a potom herečka, která hrála Lorraine Warrenovou v zajetí démonů, tak jsou ve skutečnosti ségry. Jejich postavy každopádně v těchhle z těch hororech nejsou vůbec nějak spjatý. Jediný, co mají vlastně společného, je, že jsou katoličky, které jsou v tomhle tom hororovém univerzu. Kdybyste se na celou ságu vzetí démonů chtěli dívat chronologicky, to znamená, který film se odehrává první, druhý a tak dále, tak právě The Nun je úplně první díl z téhle série. Příběh démona Valaka v tomhle tom filmu je inspirovaný skutečnýma událostma. The Nun je už druhou postavou v sérii vzajetí démonů, která dostala vlastní film. Předtím to byla Annabelle. Film se odehrává v Rumunsku, a tak filmaři chtěli natáčet přímo v lokálních rumunských kostelech, jenže dostali zákaz, no tak si ty kostely museli sami postavit. Na kostýmy jeptišek se spotřebovalo tolik černé látky, že rumunská továrna, která filmařům tyhle ty kostýmy dávala, přišla úplně o všechny zásoby. Jedná se o třetí film téhle série, kde se objevil démon Valak. V předchozím filmu to bylo Vzetí démonů 2 a Annabelle 2. Tenhle ten film vyšel v roce 2018 a v roce 2019 už měl prvenství v tomhle tom univerzu. Byl to nejvýdělečnější film ze série Vzetí démonů, ale zároveň nejhůř hodnocený. Herečka v tomhle tom filmu Ingrid Bizu a režisér James Wan se během natáčení dali dohromady a v listopadu 2019 se dokonce vzali. I když bylo zakázaný filmařům natáčet v rumunských kostelech, tak obecně v Rumunsku to zakázaný neměl. Takže například natáčeli na několika hradech nebo dokonce v parlamentu v Bukurešti. Tam byl teda poplatek za natáčení 5000 euro za hodinu. The Nun je zároveň nejkratším filmem celý filmové série. Zároveň se jednalo o první film z této série, kde se vůbec nevyskytuje Annabelle. Když natáčíte takovejhle hororový film, tak můžete začít být trošku vyschýzovaný. Tohle se stalo herci Corinu Hardymu, který prej byl v nějaký tmavý chodbě a údajně tam viděl dva duchy vojáků, který v klášteře, kde natáčeli, padli. Prej se mu to stalo, když na té chodbě kontroloval nějaký monitory a když se potom za nima zpátky otočil, tak už tam nebyli. Když se tenhle ten film natáčel v Rumunsku, tak za členama štábu chodili dvě zatoulaný zvířata. Byla to kočka Pookie a Fenamína. Ty členové štábu si tyhle ty dvě zvířata tak oblíbili, že po skončení natáčení je adoptovali a odvezli si je domů do Ameriky. Další taková děsivá věc, která se stala v průběhu natáčení tohohle z toho filmu, byla, že jedna z hlavních hereček měla v zázemí stan, kde se různě převlíkala nebo jí tam dělali make-up. A jednou večer jí tam vlítl netopír. Jenže ten netopír jen tak neodletěl, ale docela dlouho hereččin stan okupoval. Herečka v tom stanu samozřejmě v tu dobu byla taky dost vyděšená a trvalo několik dlouhých minut, než jeden ze členů štábu, co dělal vizuální efekty, toho netopíra vypustil na svobodu. Kompletní make-up jeptišky je celý ručně malovaný, nejsou na něj používaný žádný speciální efekty a na obličej se nalepila pouze jedna věc, která zakrývala obočí. A teď se jdeme podívat na nový film The Nun 2. V tomhle tom filmu můžete vidět obraz, ve kterém je vyobrazený Valak. Tenhle ten stejný obraz už se objevuje ve filmu Vzetí démonů 2. Taky se v tomhle tom filmu trošku recyklovalo. Je tam totiž scéna, když stojí Sofie a Valak na chodbě v baráku. Tenhle ten záběr je úplně stejný, který se taky objevil v Vzetí démonů 2. Tenhle ten film se odehrává 4 roky potom, co se odehrávala Sestra 1. Každopádně filmová série Vzetí démonů už se nám tolik rozrostla, že The Nun 2 je už 10. film. Poté, co Michael Chávez
zrežíroval a uvedl tenhle ten film do kin, se stal režisérem, který režíroval nejvíc filmů z této ságy. Tenhle ten film, na rozdíl od jedničky, už se natáčel ve skutečném kostele, a to v jednom opuštěném kostele ve Francii. Jedná se taky o čtvrtý film z tohohle univerza, který je natáčený na IMAX kamery. Takže nejlepší zážitek z tohohle filmu budete mít, když se ho pustíte v IMAXu. The Nun 2 je trošku méně výdělečný v kinech než The Nun 1. Z prvního víkendu například vydělal zhruba 90 milionů dolarů, kdežto jednička 110. A v současné chvíli The Nun 2 má v kinech asi 250 milionů dolarů. I tak se jedná o jeden z úspěšnějších filmů tohohle roku nasazený v kinech. Já vám děkuju, že jste se mrkli na tohle videjko. Tady se můžete podívat na další videa, třeba na předchozích hororových 20 faktů, a uvidíme se zase příště. Mějte se hezky a ahoj.